Je tady pan Odvárka, tak je to dobrý. Prosím vás, tohle mě zaujalo, to jsou nějaký jeptišky. To je řád, do kterého bych případně i vstoupil, jsem si říkal. Prosím vás, pojďte se, oni jsou poměrně temperamentní. To nekvalitní obraz, ale ten obsah je silný. Mobily a... Prostě heavy metal sestřičky. I církve se vyvíje, jak vidíte. No, tak to je jedna věc. A pak je druhá. Ta mě připomíná můj život trošku. Takhle cvičí nějaký ve fitnessu. To je někdo z Asie, to je na tom vidět. Tohle v Evropě zatím neumíme. A teďko tenhle to zkouší doma, to jsem já. Ten je hotový. Dal si vepřo, knedlo, zelo a šel na to. Tak to by bylo pro dnešek všechno.